tlučte, vole, jak můj starý komp, vole. Posraný větrak na Intelu, ty. Takže ahoj, dneska vás vítám u něčeho úplně speciálního, vážení přátelé, ale ne, dělám si prdel, zahrajeme si tady tuto takovouto fan hru, neberte to vážně, chci říct jenom na začátek, je to opravdu hra mého dětství, kterou jsem pářil, jak mi bylo, vidíte 2004, to jsem ještě ani kompa neměl, takže jak mi bylo, vole, já nevím, 11, tak jsem dostal svého prvního kompa, takže to jsem hrál v 11, takže si to dneska tady zapáříme pěkně, nemyslím. Tak vážení přátelé, zjistil jsem, že v každém levelu musím zapnout zvlášť nahrávání, podívat, že je to stará hra jak svět a je nekompatibilní s Windows 7, takže jsem rád, že mi to tady na tomto vůbec jede. Nebude to asi žádná valná kvalita, ale tak doufám, že aspoň do HD se mi to podaří sestříhat. Jinak pohybujete se šípkoněm a skáčete mezernajzem. Můžete slyšet, že to vydává takové lehce erotické zvuky. Lezou nám tady, vole, jakési chodící kleště, nebo co to je. Sbíráte tady zeleninu, vole, a ovoce, kurňa. Tady jsou jakési krtiny. Z toho potom v pozdějších levelech budou růst nám, růst. No, budou z toho růst krci, vole. Máte tady nepřátelé v podobě housenek, vole, a všelijakých sranců jiných. Takže tak. Po pavučince tu můžete, vole, vyskočit. Je to velice erotická hra tady. Tady skáčete po jakýchsi bedrunách, vole, čínských. Pokud vám můžu doporučit, tak berte každé srdce, pojemač. Nevíte, kdy vás tady v tomto sranci něco překvapí. Vosy většinou ubírají život, takže do nich neskákejte. Tady, vole, jakýsi křeček, nebo co to tu je. A toto je známý zvuk, který ukončuje level. Jinak v každém levelu je opravdu drsná muzika, to musím přiznat, jakože tady v této hře se autoři velice snažili a nasrali tu do každého levelu nějakou super muziku, vole. Ale zvuky těch bedrun jsou opravdu neskutečně otravné. Doplníme si živůtek, vole. Šnek nám neudělá nic. To jsou jakési pianové skladby, to opravdu krásné, vážení přátelé. Dali si s tím autoři velmi práce. Některé levely jsou jako fakt hardcore. Na to, že to je prostě hra pro malé děcka, vole. Já jsem to pářil v 11 jako malý šulin, vole. Jsem byl hotový z toho, že mám, vole, XPčko na kompu. Tak z toho jsem byl opravdu na větvi, tak level 2 hotov. Vážení přátelé, to je asi jediná hra, kterou mi jde natáčet v 60 FPS, ty vole. To vám aj se střínu do 60 FPS, abyste z toho měli ten pravý požitek, vole, protože ve 30 to by tady tato hra nebyla vůbec ono. No někdy je to těžké, musíte prostě tady taktizovat, vole. Hlavně se vyhnout těm vosám, vole, potom tam budou v dalších, jinak nekoná se to tady jenom na této louce, nebo co to je, ale bude to i v jakémsi lese, vole, zaprděném, zákeřném lese, vole. Jinak nebudu to nahrávat celé, poněvadž tady je opravdu hodně levelů, takže si ukážeme tady první 4 z toho například, a potom zase se ohlasím, až budu u té řeky a tak dále, nebo udělám nějaký timelapse potom. Takže tak. Tady jsem nikdy nevěděl, kam skákat, poněvadž tady to je takové nejisté, ale poradím vám, že se skáče tam, kde jsou ti motýli. Tam, kde lítají motýli, tak tam je většinou ta platforma. Jinak tady toto, ta želví hlava, to byl náhradní jakoby život, poněvadž vy máte tady 5 srdíček, ale jak přijdete o všech 5, no vidíte, tady to jsou kurňa nálety, vole, jak na nějakém panelovém sídlišti, kurňa. Jak tam lítají ty svíně všude, vždycky na jaře a na podzim. Housenky naštěstí nevydávají žádný zvuk, vole. Docela mi to řve ve sluchátkách, tak snad to u vás bude v pohodě. Tady, vole, jakési krysy nám, no, už nás zajebali ty svíně, s prominutím. Tak, konec.
Level 4 bude. Tady opravdu drsná muzika, vážení přátelé, tady tu jsem jel jako malý šulin nejradši, vole. To je úplně nějaký drsný beat, vole. Zaposlouchejte se do této krásné orchestrální hudby, sežereme tady tyto jahody. Poskáčeme potkany, vole. Sebereme si nový život. Některé ty skoky jsou jako už docela hardcore, vážení přátelé. Tady ta hra, to je takový starodobý parkour, vole. A seru na tebe, ty housenko zaprděná. Pavučinky, vole. Jenom musíte dávat pozor, abyste nepropadli přes texturu, pojevač. Tady je to docela nevychytané. A kdybyste šli tady rovně a nevyskočili, tak propadnete texturou a jste v říti. A když propadnete, tak ztrácíte celou tu želví hlavu, takže to je docela v prdeli. Opravdu nádherná muzika, vážení přátelé, to se musí nechat. Na tu dobu to byla opravdu paráda, vole. A jinak tady tato hra, kdybyste se chtěli zeptat, tak je z toho CDčka, kde jsem nahrával i Řeš, takže to nebylo, že bych si stahoval nějaké hry, ale... No, zajeb mě, ty svíňo. Seru na vás. No, tak neseru. No, konec, vole. Nic, vážení přátelé, teď zase budou podobně sračkoidní levely, tak já se ozvu potom, až bude zase řeka, jo? Tak, vážení přátelé, už se nacházíme teda u řeky, můžete si říct, že tam začíná nějaká dramatická muzika, vole. Nějaký sebevražedný song, vole. Už nám tady nelítají berušky, vole, ale tady tyto modré vosy, nebo co to je za svíně, tam víš, že to je nějaká váška, vole, nebo co, nebo nějaká smažka, kurňa. A třeba například tady v tomto málo kdy se vyskytují ty cedule s tím X-kem, takže opravdu doporučuji mít zapnutý zvuk u této hry, protože aspoň víte, kde je konec. Tady v těchto kládách se potom budou v budoucích levelech skrývat hoši od bobří řeky, vole, ano. Vidíte, už se skrývají, pokud na nich zůstanete, tak vám samozřejmě uberou srdíčko, vole. Tady to je taková velice, velice zákeřná hra, musím říct. Jenom si tady slumím trošku bedny, ať mi to tak neřve. A hrajeme dále, vole, tady jakýsi leguan, kurňa, skáčeme tady jako debilové pořád. S naší vzdychající želvou, tady vole jakési lastůrky, vole, kurňa. Skáčeme tady po hřibiáších, už nemáme pavučinky, tady jakési kačeny, vole. No, jakési vosy, kurňa. Vyskočíme tady po těchto žampionech, vole. Zadrbeme tady žábu, no tak tady zrovna konec je, ale v některých levelech není. Jinak toto je level 8, tady toto je level 9. Mezi tím jsem projel, byli jsme spolu v levelu 4, potom jsem dal osmičku, devítku teď dám, potom desítku, jedenáctku zase projedu, když tak. Co je, proč tu nemůžu? Aha, už můžu. Musím si občas povědět, kam vedou ty šípky. Tady je to ještě dobře, ale v těch levelech, kde jste potom v lese, to uvidíte. No dobré, tak jsi mě zranil, ty hajzle, modrý, vole. No radši si to srdce seberu, poněvadž tady opravdu nevíte nikdy, kdo vás tady zadrpe. No. A někdy třeba v těch levelech se nedá, prostě musíte do něho skočit,
aby on vás zranil a mezi tím, co vám to bliká, tak prostě ho proskočíte. Tady ještě v těch levelech to jde, ale tam v těch dalších to už je potom komplikace. Sereme tam na ty pitomce. Tady zrovna taky je křížek, ale vidíte, už nám to hraje, ani nemusíme u něho stát. Líbí se mi tu, že v každém levelu je prostě hudba, takže se tu neopakuje nějaká sračka, ale v každém levelu je nějaká jiná. Tak samozřejmě někdy se opakuje, třeba v levelu 2 a 6 byla stejná muzika. No už mě zadrbali ti hajzlové. Někdy v těch kladách hoši od bobří řeky nejsou, ale někdy jsou. Vidíte, v té leve nebyl. No to je, ty vole, tady vole, atentát na Heidricha, kurňa. Tady opravdu... debilní vášky, vole. Tady to nikam nevede, takže musíme po instinktu někam. Tam jak je ten zákeřný les, vážení přátelé, tak tam opravdu tam musíte potom jen tak zkoušet, kam to vede, kam to nevede, protože tam ty šípky jsou úplně blbě, schválně. Tak, tady máme konec. No a myslím 10, teď je 11 a potom je ještě 12 a to je úplně hardcore level, vážení přátelé, tam jako... Fakt jako tam si není s čím zahrávat. Tady už vidíte, že už tady nějaké nálety, vole, nějakých těch, jak se jmenovali ti dva. No nevím, teď si nespomenu. Brali jsme to ve škole. Víte, co myslím? Takové nějaké ty dva náletníky. Co právě měli dělat ten atentát na Heidricha, vole. Tak, vyskočíme tady. Musíme se vyhnout chameleonovi nebo leguanovi, nebo co to je, kurňa, historický pletu. Tady už máme cíl, vážení přátelé, takže ani, vidíte, jenom se přiblížím a jdu do bezpečí. Jo, toto je ten masakrozní level, myslím, že toto je 12, vážení přátelé, a to je jako opravdu hardcore, vole. Protože už vidíte, že už tady se vás snaží terorizovat. Máme 4 srdíčka, vidíte to, ono to lítá úplně tak, vole, tak natěsno, kurňa. Že musíte opravdu taktizovat, vole. Vememe si srdíčko. Co můžete, tak zadrbejte, protože kdybyste to náhodou opakovali, tak zase vás to bude otravovat na novo. Takže co můžete, už vás to zraní, tak to prostě zadrbejte. Tady budou hoši od bobří řeky, nebudou, takže tu se můžeme skrýt. Počkám, až tady tento idiot přeletí zpátky. Nemůže zase poletí ten druhý. Ale tomu my se vyhneme, kurňa. Nevyhneme. Vidíte, a teďka musíme rychle přes něho, než nám to doblikne. No zase, vole. Zničíme to hovado, vole, modré. Tady proskočíme. Opravdu drsná muzika. No tady, vole, leď už do nechci říct kam, když hrajeme, vole, hru pro malé děti, ale kurňa, jako, musím říct, že docela hardcore to je. Samozřejmě, vole, nějakému Cat Mario se to nemůže rovnat, ale vážení přátelé, vidíte, tady to prostě nejde, tu se musíte nechat zranit. No, zranit dvakrát, vole, dobereme si srdíčko, tam už vidím, že už je další, zadrbeme tady tohoto kreténa. O, ty vole. Mačkej, tu zase letí další debil. Vole, to tady opravdu o nervy, vážení přátelé. Tak. Poskáčeme tady tohoto kreténa, co nás tu ohrožuje už dlouho. Hoši od bobří řeky nejsou doma. Přeskočíme tady mrkviaše, tady toho kreténa využijeme, abychom přeskočili dále, no tak ten tu, vole, letí jak nějaká vládní letka, vole. Tak, přeskočíme tady všecko, tady žádné, vole, sršně tu nejsou, jenom tady jeden, ale na toho my se vyprdlíkáme, no, kašlu na to, srdíjaše se nám dopočítali. Počkej, přeskočíme tady tohoto pitomce. Ty vole, to je opravdu hardcore level, vole. No tady ti dva, ti se míjí jen tak, vole. Tak se míjíte z naší domovnici u výtahu.
dopočítají, jestli mám srdíčka. Oni lítají tak natěsno, že máte akorát tak čas skočit na tu platformu a někde ani to ne. Vole. No tady ten lítá zase tak vysoko, že na něho nejde došáhnout. No tak nás popohnal aspoň dopředu. Tady jakési ananasy, já ještě nevím, jestli žel vyžeru ananasy, vole. No, zajeb mě, ty hovado. Hlupé, vole. No ten tu zase tak lítá, vole. Dobereme si srdíčko. Zadrbeme ho. Do prdele, kolik vás tu je? Ty hovada. No bzučte, vole, jak můj starý komp, vole. Posraný větrak na Intelu, ty vole. Dobře, skáču, tady není na co čekat. Tady není rádno s ničím otálet, vole. Tu nikdy nevíte, kdo vás tu zadrbe, ty vypadní. To bouhne. Ty taky. Některé musíte poskákat fakt hodně a některým třeba stačí jedno. Hoši od pobří řeky nejsou doma naštěstí. Doplňuje si životy. No a vidíte, už bys mě zhodil, ty. Mě úplně zasraný. Kde je ten cíl posmolený, vole? Kdo řítí s tebou? Pitomá vosa, vole, nebo co to je? A konečně, ty vole. Level 12 zdolaný. Tak, vážení přátelé, nalézáme se už u malebné říčky, kde sice zůstávají naši věrní nepřátelé, kačeny, vole, tady tyto modré vosy a staré známé potvory tady prostě, ale už jsme aspoň u nějaké pěkné říčky. A ne tam, vole, v jakémsi potoce, vole, jakémsi kačoku, no to tady opravdu to tady je přeboostrované těma potvorama, to je horší jak v Minecraftu, vole. No tady to proskáču, vole. Hoši od bobří řeky nejsou doma, nestíháme, konec, dobré. Zadrbeme tady tohoto leguana ještě. Zase jiná muzička, vážení přátelé, toho si opravdu vážím, že tady hraje pořád něco jináčího. Hoši od bobří řeky asi jsou doma, ano jsou. Skáčeme rychle, jedna tady nikdo neznásilňuje do zadku našeho želvího, vole. Kurňa, tak kam letíš? Ty hňupe! Zaprděný. No tady to je zase přesrané, vole, jak na našem hajzu. Posrané. No, už nás to zajebalo s prominutím. Vidíte, a ztratili jsme jednu hlavu, želví. Aha, tady se musíte, a ještě jsem vám neřekl, že tady se můžete i krčit. No, a zas nás to zajebalo. Tady takto se můžete skrčit šipkoňou dolů. Ale myslím, že to neplatí před těma ostatníma, že to platí jenom, když se chcete jakoby skrýt. Tady, když on letí moc nízko, tak abyste mu mohli se ztrátit, jakoby. Tak, zadrbeme tě, ještě leguana vezmeme při jednom. Konec, vole. Další level splněn. To je, myslím, byla 14 nebo 15, teďka nevím. Myslím, že to je po šesti levelech z každého z každé té lokace. A potom tam na konci tam jsou úplně hardcore levely potom, takže to tam je potom. Jo, vidíte, a tady, abyste to přeskočili, musíte využít našeho nepřátele, poněvadž tu jsou docela velké díry, takže abyste mohli se dostat na druhou platformu, tak musíte se jakoby od něho odrazit, ale ping. Ale tento postup jsme viděli i v tom. Jo, vy jste to neviděli, já jsem to vlastně ještě nevydal. To byla další hra z tohoto CDčka a jmenuje se to Super Tux. Prostě máte tam takového tučňajza, s kterým zase tady objevujete svět, taky se vyhýbáte těm potvorám. Takže to... Kurde bele. Takže to taky někdy natočíme ještě jednou.
poněvadž to jsem tehdy testoval jenom nový program, ten Recentral. No vidíte, ale tady to nekončí. Musíme se vydat někam zpět. Teď kam, vole? Kam to tady vedlo, do prdele? Jo. Hoši, od bobří řeky vylez ještě dřív, než se tam stačil... Jo, tady. Ještě dřív, než se tam stačil doletět. No možná to jsou nějaký síslí, já nevím, vole. V takových potvorách se tu... Nevýznám, ale tu jsou každopádně docela dlouhé skoky. A máme tady srdíjaš. Další, tady tomu stačila jedna rána. Dvě, tři čela spí jak včela, vole. Tak, vole, poskáčeme to tady, hoši od bobří řeky nebyli doma. Nebo si nevšimli naši vzácné návštěvy. Tak, konec. No zalezte vy, svíně, chlupaté, vole. Pam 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 pam. Taky pěkná muzika, vážení přátelé. Jako musím říct, jako samozřejmě, dělám si z toho vyloženě prdel, to jste doufám poznali, že toto neprožívám tak, jak vole, malé děcko, jo? Já si na to jenom vzpomínám tady z nostalgií a rád bych vás tímto aspoň trošku pobavil. Tady mými faily tady s touto neohrabanou želvou. Vole, tu jsem ani nevěděl, kam skáču. Ne vždycky se chodí nahoru, jo, vidíte tady, to je přesně ten případ, že někdy se musíte vrátit zpátky dolů a někdy zariskovat a skočit někam do háje, vole. Jak můžete, vážení přátelé, slyšet, tak hudba je opravdu profesionální, jak z nějakého... A kurde. Jak z nějakého filmového symfonického orchestru. Skapej, ty hovado. Ještě leguána přidrbeme při jednom. Že opravdu nám tu hra jakési pianové skladby. Kurde, bele. Pink. Odrazíme se, tady zase máme staré dobré pavučiny, hříby až se zde nevyskytují. Zdechni. Vidíte, že už to ani nezbírám nějak extra, že už spíš se to snažím projít. Hoši od bobří řeky mě zase vylezli pozdravit, vole. Tak, konec. Jo, vážení přátelé, další level, takže zase to přeskočím, až budu v lese, tak se ozvu.